Zrovna se chystáme na výpravu za fantastickou odměnou. Jedná se o 20 000 duší, které, jak už víte, jsem někde dropnu. A cesta je velmi, velmi dlouhá. To bude easy cesta. A 20 000 udělal. Puf! No. Co já dělám? A ty mě tady bude šikanovat, že jo? Máme už... Dopít! Já jsem tu toho vada. Jsem ho skopnul dolů. Jo, a takhle jsme se nějak seznámili. To vypadá, když se mi někdo vybil do... Do toho, do jogurtu. Ježiš, co se to tady děje? Tak v laparku tady všichni padají na zem. Takhle to nějak vypadá na lžičce. Bílé potěšení. Ne, to tu... Já už to nedám do huby, ale... To bylo přesně jak z toho story. S tebou si hrát nechci. Moje hodina pravdě začíná právě teď. Dobře. Za chvilku začne. On jak mě vytrolil, cože? Kum. Na té kameře to vůbec nevypadá jako Bobby. To je taky co, přísloví z prdele klika, kdo to vymyslel jako? Tak jo, čas na druhýho Bobíka. Já nemůžu jinam, já nemůžu nic, halo, co je? No to fakt funguje, čo? Zas ty jíte pláky. Dveře. Jsem rád, že mi tam dali poznámku, že to jsou dveře. Dobrý, tak já mizím. A zmizel jsem. Čím co to dělá prostě, ono to má. Ježíš, já se netrefil! No je to Bobík. To je zas dneska stream, vole, celá debata jenom o Bobíkovi.